Výživa plněkojeného kojence. Tento materiál tedy určený pro studenty všeobecné sestry, protože pro dětské sestry jsou materiály jiné, tam se více věnujeme právě té dětské výživě. Je nutno zmínit, že nejideálnějším způsobem právě proto, jak máme živit novorozence a kojence, je právě to kojení. Kojení se doporučuje výlučné do ukončeného 6. měsíce života dítěte a potom postupně až do 2 let, a to s postupným přiřazováním nemléčných a mléčných příkrmů, přídavků. To kojení pak může trvat i déle, to pak už záleží na každé ženě, jestli bude kojit déle než 2 roky nebo kratší dobu. Schopnost kojit má v podstatě každá žena, tam jde o to, že ne každá teda se ale naučí kojit správně, neosvojí si tuto techniku. Je to o tom, že my jako civilizované státy jsme trošičku ztratili takové to instinktivní jednání a chování, takže nám prostě musí s tím kojením poradit někdo. To konkrétně třeba u žen, které pochází od někud z rozvojových států nebo z oblasti třetího světa, tam většinou není potřeba, aby jim někdo radil, protože oni tak nějak instinktivně potom opravdu vědí, co asi mají dělat a případně to mají odkoukané vlastně od jiných žen ve svém okolí. To rozhodnutí, jestli budu kojit nebo ne, tak závisí samozřejmě na mě jako na matce, ale já bych měla mít jako matka vlastně na zřeteli, že nemám brát ohledy na nějaké svoje sobecké zájmy, ale měla bych brát ohled na dítě, protože pro dítě tím kojením vlastně dělám tu nejlepší službu, kterou mu mohu udělat, a v podstatě dávám mu to nejlepší, co mu dát můžu. No, kojení nemělo vlastně v historii na ruších ustláno v druhé polovině 20. století a došlo k takovému jakémusi odklonu od kojení. To trvalo zhruba do 80. let minulého století. Tehdy to kojení nebylo podporované, nebylo považované za moderní způsob stravy pro novorozence a kojence, takže maminky většinou odcházely z porodnice buď už s miminkem, které mělo dokrm, to znamená kromě kojení dostávalo ještě na dojedení se nějakou umělou mléčnou výživu, tehdy to byl Feminar mléko, a nebo ty maminky některé odcházely vlastně už s miminkem, které bylo plně na té umělé mléčné výživě. Od 90. let se situace zlepšila, došlo opět k návratu ke kojení, protože se zjistilo, že i když je umělá mléčná výživa sebe lepší, sebe dražší, sebe jaksi vylepšenější, tak stále neodpovídá kvalitou mateřskému neodpovídá požadavkům a složením úplně přesně mateřskému mléku, a to mateřské mléko je taková unikátní tekutina, takže se vlastně došlo k návratu právě ke kojení. Jaké má kojení význam pro samotné dítě? Tak odpovídá požadavkům dítěte z hlediska věku i složení. To znamená, že pro dítě různého věku to mléko má různé složení. To znamená, že pokud budu mít roční dítě, tak moje mateřské mléko bude mít trošičku jiné složení než mléko maminky, která má kojí třeba 2měsíční dítě nebo 6měsíční a podobně. Taková první tekutina, která se v prsní žláze začíná tvořit u někoho už ve třetím trimestru, u někoho těsně před porodem, u někoho vlastně až těsně po porodu, tak je kolostrum, nebo také jinak se mu říká mlezivo, a tato tekutina je prvním očkováním kojence. To znamená, ona neslouží úplně jako takové té výživě, a bychom řekli, že se najíme, ale to mateřské mléko, teda ty kolostrum, pardon, obsahuje velikánské množství imunoglobulínů, vitamínů a minerálů. A právě díky tomu ta maminka vlastně předává tomu dítěti ty obranoschopné látky, které tomu miminku pomáhají překlenout vlastně tu dobu, než se začnou vytvářet vlastní řádné protilátky, než se začne to dítě vakcinovat a podobně.
Několik dnů po porodu nastupuje pak produkce mateřského mléka, toho plného. Ten nástup laktace závisí na tom také, jak maminka rodila, to znamená, jestli rodila fyziologicky, to znamená vaginálně, tam dochází k nástupu té plné tvorby mléka zhruba do třetího dne od porodu. V případě, že rodila maminka císařským řezem, tak je to o něco málo opožděné a udává se až do pěti dnů po porodu. To mléko tedy obsahuje správný poměr živin ve vzhledu k věku dítěte, to znamená, že nemohu já, pokud tedy budu mít 6měsíční miminko, nemohu chtít kojit třeba miminko kamarádce, která má 2týdenní mimino, nebo má třeba měsíčního kojence. Prostě nejde, protože tomu dítěti by to nepřinášelo žádný benefit. Další, co je potřeba zmínit, tak je to, že mateřské mléko, to kojení, kryje nutriční potřebu toho dítě. To znamená, že obsahuje všechny ty důležité nutrienty, které to dítě potřebuje, až na nějaké výjimky, budeme říkat pak dále. A také kryje potřebu tekutin. A tu potřebu tekutin kryje v takové míře, že plně kojené dítě nemusí být ani v parném létě mít dodávané jiné tekutiny, než je mateřské mléko. Zmíníme potom dále. Co je důležité, tak určitě se vytváří sociální a citový vztah s matkou. Tam tedy je to oboustranné, jak ze strany dítě, tak matce, tak matka při každém kojení se jakoby zintenzivňuje ta citová vazba a sociální vazba k tomu svému dítěti. Pro dítě to mléko představuje velice rychle jakoby získanou stravu, protože to mléko je nenáročné na přípravu, je vždycky po ruce, to znamená, že pokud ta maminka je stále s tím dítětem, tak není důvod, aby v případě, že to miminko má hlad, aby ho nakojila, samozřejmě s ohledem na okolí, nebude se asi nikde vystavovat, ale někde si ta matka zajde do naklidnější místo, někde do rožku, případně někde, kde jsou nějaké místnosti právě pro v obchodních centrech právě pro maminky, které potřebují nakojit. To mléko má vždy správnou teplotu, to znamená, nehrozí, že byste dítě spálili mateřským mlékem, nehrozí, že by vám plakalo, že mu poteče mléko, které je studené, které má nízkou teplotu. A pokud ta matka dodržuje zásady hygieny a během kojení si nesahá rukama na mrdavku a podobně, tak to mléko, které to dítě dostává, tak je sterilní. Nezanedbatelný je pozitivní vliv na imunitu dítěte, dále potom také je tam vliv jako prevence vzniku civilizačních chorob v dalším potom životě, tedy se zvažuje vliv proti obezitě, nicméně ale pokud budete kojit a po vlastně ukončení kojení a po přechodu na klasickou stravu tomu dítěti, budete podávat potravu, která je vysoce kalorická, obsahuje velké množství jednoduchých cukrů a nasycených tuků, tak ať jste kojili, jak jste chtěli, jak dlouho jste chtěli, tak si prostě toho obézního jedince velice snadno vypracujete. Během jednoho kojení teda se mění také složení toho mléka. Zpočátku z mléčné žlázy teče takové řídké mléko, říká se mu přední a slouží k zahnání žízně u dítěte a tím, jak to miminko déle saje, tak to mléko se stává hustším a vlastně tomu se říká zadní mléko a to zadní mléko slouží k zahnání hladu. A tady to, co jsem říkala, platí, že ani v parném létě není potřeba tomu kojenci doplňovat tekutiny, pokud tedy je plně kojené, pokud už to dítě dostává příkrmy, tak tam je potřeba přidávat další tekutiny. Tady je potřeba zase, aby maminky věděly, o co se jedná, aby o tomto měly tu znalost, protože může se stát, že to miminko bude vyžadovat kojení častěji v tom parném létě a nebude se kojit příliš dlouho,
při té jedné dávce toho krmení a maminka, která neví nic o předním a zadním mléce, může zase podlehnout nějaké mylné představě, že má chudé mléko, které není výživné a je tedy potřeba dokrmit, protože prostě tou miminku nestačí to, co od ní vypije. My také, když máme žízeň, tak se napijeme a nejíme u toho vždycky za každé situace, tak to má i to dítě. Prostě je potřeba vydržet, respektovat to. To děcko třeba chce se nakojit ve frekvenci 1 hodiny, 1 a 1,5 hodiny a třeba pije 2 minuty, 5 minut, nepije dlouho a vlastně od toho prsa se jaksi odtahuje. Pak dále je to o tom, že prostě chce pouze tedy se napít. Jaký má význam pro matku samotné kojení? Určitě působí na rychlejší involuci dělohy a těhotenských změn. Při každém kojení se vylučuje krom jiného i oxytocin, který právě působí na ejekci mléka z mlékovodů a krom toho tedy ten oxytocin působí i na děložní solovinu a podporuje právě její zavinování, její involuci. To může být někdy bolestivě vnímáno, takovým jako kdyby stahy a to pociťují zejména matky, které mají druhé a další dítě. Nicméně netrvá to dlouhou dobu a opravdu to kojení podporuje právě tu involuci té dělohy a i tedy to relativně podporováno i z tohoto hlediska. Další význam je v prevenci proti karcinomu prsu a karcinomu ovária. Tady je nutno ale doplnit, že to kojení, pokud by mělo mít preventivní a nějaký potenciál, tak by mělo být, ta matka by měla kojit minimálně 3 roky za celý svůj fertilní život, i to tedy dáno součtem, ne kojením u jednoho dítěte. Pozor ale, pokud máte pozitivní rodinnou anamnézu a genetiku, máte jiné významné rizikové faktory, tak to samotné kojení, že jste kojili třeba 5 let vás od rakoviny prsu, jakože úplně nezachrání. Další, co je důležité, tak je citový význam. Dále potom prevence osteoporózy, byť to může působit paradoxně, ale žena, která kojí, tak je více vnímavá vůči vápníku, lépe ho vstřebává do organismu a taková ta výměna vápníku z kosti a do kosti právě tu kost posiluje a ta maminka má tady potom jaksi takový preventivní zase krok proti vzniku osteoporózy v tom dalším věku někdy ke stáří. Samozřejmě pokud v tom stáří nebo v tom preséniu chybí vitamin D, chybí vápník, matka má nějakou defektní, nebo ta žena má nějakou defektní stravu, tak i když zase kojila třeba 5 let nebo 8 let, tak samozřejmě jí to od té osteoporózy úplně neochrání. Je to pouze jeden z těch preventivních faktorů, těch preventivních faktorů je celá řada. No a v neposlední řadě to kojení je také zdravým hubnutím, to znamená při kojení, pokud ta žena opět nebude jíst za více osob, než je sama, plus lehce navýší příjem, tak kojení právě působí jako hubnutí a to tedy zdravé hubnutí, ta žena nedrží žádné diety a přesto tedy snižuje svoji tělesnou hmotnost. Tady je potřeba zmínit, co jsem už říkala u výživy matky, která kojí, je to, že by neměla kojící žena držet nějaké radikální redukční režimy, protože právě z té tukové tkáně přicházejí toxické látky a ty toxické látky jdou do mateřského mléka a to miminko to potom vypije. Jaké je složení mateřského mléka? Já po vás nebudu chtít to množství těch jednotlivých nutrientů, pouze co teda ta složka jakoby obsahuje, co představuje. Tak co se týká tuku, tak mateřské mléko obsahuje převahu nenasycených mastných kyselin právě z té rodiny omega-3. A ty jsou celkem dost významné, protože oni podporují vývoj mozku, takže s nadsázkou lze říci, chci mít zdravé a chytré dítě, budu kojit, co to půjde. Ono to samozřejmě neplatí úplně, je tam i nějaká genetika a další faktory, které se nám vkrádají do výšky IQ.
takové. Nicméně ale ty omega-3 nenasycené mastné kyseliny podporují rozvoj té mozkové tkáně. Tuk má obsahuje, pardon, mateřské mléko obsahuje větší množství cholesterolu. Je to o tom, že miminko jako takové si nedokáže ten cholesterol v játrech vytvořit v takové míře, jak potřebuje, musí ho tedy přijmout v potravě, a protože příroda to má založené tak, že ideální potravinou pro to dítě je kojení, tak mateřské mléce je o trošičku větší množství cholesterolu. No a další takový bonus, který obsahuje mateřské mléko, je lipáza, která usnadňuje kojenci trávení tuku. Je to o tom, že zase ta lipáza není tak aktivní. No a to děťátko by ty tuky, které jdou s mateřským mlékem, úplně nestrávilo, mohlo by mít problém. Lipázu například neobsahuje kravské mléko, takže to je další důvod, proč kravské mléko jako takové není prostě vhodnou alternativou pro mateřské mléko. Co se týká bílkovin, tak opět bílkoviny jsou v porovnání s kravským mlékem v menším množství. Hlavní bílkovinou mateřského mléka je laktalbumín, který je tedy tou hlavní bílkovinou a je to esenciální bílkovina, esenciální aminokyselina, obsahuje esenciální aminokyseliny. Co se týká takové té hutné a tekuté části, tak mateřské mléko obsahuje až 80% syrovátky, což je ta tekutá složka, a nějakých asi 20%, tedy ten zbytek obsahuje kaseinu, té hutnější složky mléka, když to kravské mléko to má úplně naopak, to znamená 80% je kaseinu a 20% syrovátky. Mateřské mléko dále obsahuje laktoferin, což je bílkovina, která na sebe váže železo, a dále tedy obsahuje mateřské mléko ještě imunoglobulíny. Co se týká cukru, tak mateřské mléko obsahuje jako hlavní svůj cukr laktózu, je to až v 80%. Ta laktóza je důležitá v tom, že ona se dále mění na další cukry, a ty další cukry slouží k vývoji mozku dítěte, a krom toho ta laktóza ještě ovlivňuje vstřebávání vápníku ze střeva, takže podporuje právě ten přesun, aby to miminko z toho mléka, které pije, vstřebalo opravdu maximum toho nabízeného vápníku. Čeho má mateřské mléko nedostatek, tak je vitamin K a vitamin D. Oba dva se musí u plně kojených dětí suplementovat, tedy doplňovat, a to se děje tak, že vitamin D se suplementuje každý den u plně kojeného dítěte, a to kapičkou Vigantolu, v současnosti Infadin teda není, a vitamin K se u plně kojeného dítěte suplementuje většinou jedenkrát měsíčně, zase ve formě kapky. Co se týká minerálů, tak k mateřské mléko obsahuje ideální poměr vápníku a fosforu a obsahuje až 70% železa. Jak ta maminka pozná, že je kojení dostačující, že opravdu to miminko nestrádá? Pozná to podle několika indicí. Jedno z těch indicí je podoba stolice takového miminka, a ta má podobu takových míchaných vajíček, ale jaksi udělaných ne úplně na sucho, ale takové jakože polousmažené, polosyrové, takové jakoby řičejší míchaná vajíčka. Ale je nutno zmínit, že ta stolice má ale podobu také podle toho, co jí matka. Takže pokud ta matka bude jíst něco, co není úplně ideální, tak se to dostává do mateřského mléka a i to ovlivňuje stolici toho miminka. Dalším indikátorem je váhový přírůstek dítěte. Tady je zase nutno zmínit, že u kojených, úplně kojených dětí se může stát, že to děťátko nevyroste během jednotlivých vážení nebo nepřibere třeba žádný gram, pak se může stát, že během 14 dnů přibere třeba půl kila, během dalších 14 dnů třeba 200 gramů a tak. Ten váhový přírůstek u kojeného dítěte není právě kontinuální, je takový skokový, takže tam by ta maminka zase o tom měla vědět, aby bytečně nepodlehala
podléhala nějaké špatné iluzi, že to kojení je nedostačující. Dalším indikátorem je množství pomočených plen za den. Tam to bývá takovou hranicí 6 až 8 plínek. Co je nad 6-8 plínek, tak je ideálně, to miminko má dostačující příjem. Pokud je to pod 6 plen, tak to znamená, že to kojení dostačující úplně není. A také napětí velké fontanely mě může trošičku navést na to, jestli kojení je dostačující. Pokud je velká fontanela vpadla, tak to může svědčit o dehydrataci dítěte. Co se týká doby, jak dlouho a jak často kojit, tak jak dlouho jsme říkali do ukončeného 6. měsíce a pak dále do 2 let. Co se týká častosti kojení a délky jednoho kojení, je to velice individuální, podléhá to potřebám toho konkrétního kojence. Zpočátku je ale nutné vědět, že u všech kojenců, u všech novorozenců, to kojení bývá relativně časté během dne, miminko pije relativně dlouhou dobu při tom jednom krmení a je to proto, že ono mnohdy s tím kojením ještě zápasí, úplně to neumí a také vypije na jeden zátah relativně malé množství mateřského mléka. Ta frekvence a délka toho jednoho krmení se postupně s rostoucím věkem dítěte snižuje. To znamená, že pak se kojí třeba 6x za den, nebo a to miminko se kojí třeba 10-15 minut, zatímco na počátku se kojilo třeba 20 minut. Co je důležité zase ještě vědět, aby to maminky věděly a nevzdávaly kojení nechtěně, tak je období takzvaných růstových spurtů. To je období, kdy ta miminka velice rychle vyrostou a díky tomu, jak rychle vyrostou, tak se mění samozřejmě i požadavek na složení mateřského mléka. To dítě má častější potřebu pít a maminka teda někdy v tomto období může zase podlehnout mylné iluzi, že má slabé mateřské mléko, že je málo vyživující a může se stát, že podlehne radám neosvíceného pediatra a nebo tedy radám v vozovkách zkušenějších žen ve svém rodu a může šáhnout po nějakém dokrmu. To znamená, že ona nakojí a dokrmí nějakým množstvím umělé mléčné výživy. Tohle je cesta, která tu matku dovede během nějaké velice krátké doby k úplné zástavě pak laktace a je to škoda. To období růstových spurtů přichází na 3. a 6. ukončeném týdnu věku života dítěte a na 3. a 6. ukončeném měsíci. Ty růstové spurty nemusí zaznamenat každá maminka u každého dítěte, může zaznamenat pouze třeba jeden růstový spurt nebo dva, někdy i žádný. A je to o tom, že je potřeba vydržet. Ta prsní žláza si musí zvyknout, že má produkovat mléko trošičku jinak a potřebuje tomu stimulaci. A ta stimulace přichází právě tím, že ta maminka to miminko přikládá k prsu, kojí častěji a vydrží to. Musí se obrnit trpělivě a opravdu toto se dá zvládnout. Ten růstový spurt může trvat několik dnů až týden a opravdu poté ta tvorba mléka se ustálí a už zase odpovídá požadavkům na ty potřeby toho miminka. Další takovou věcí, která hovoří právě pro stimulaci tvorby mateřského mléka, je to, že hormon prolaktin se vylučuje jaksi více v časných ranních a nočních hodinách. Takže takové noční kojení, byť je to teda z vlastní zkušenosti ne úplně ideální, se probudíte a máte kojit, pak zase usnete. Nicméně pro to miminko to je úplně nejideálnější, protože právě v tu dobu se tvoří nejvíce prolaktinu, tím pádem ta mléčná žláza je nejvíce stimulovaná právě k tvorbě mateřského mléka. Co podporuje kojení, tak určitě je to první přiložení novorozence k prsu do 1 hodiny od porodu, a nebo tedy potom ještě přiložení novorozence hned po porodu na matčino břicho. Toto se děje pouze v případě, že ten aktuální stav dítěte i matky je optimální. Pokud tam je nějaká zdravotní indikace, proč to nedělat, tak se to samozřejmě nedělá. Nicméně neznamená to, že pokud se to miminko nepřiloží do 1 hodiny, že tím je úplně zabité celé kojení. Po celý věk toho dítěte není toto
tomu, není tomu pravda. Další, co podporuje kojení, je systém rooming in. Ten je u nás v současnosti naprosto běžnou praxí, ale nebývalo tomu vždycky tak. Rooming in znamená, že to miminko je s maminkou vlastně od porodu fakticky pořád 24 hodin na jednom pokoji, jsou spolu, maminka o to miminko pečuje, když se miminko chce, tak ho nakojí, přebaluje ho, koupe ho a podobně. Toto dřív nebylo, existoval systém, kdy byly matky po porodu na 6 nedělí a miminka byla na novorozeneckých odděleních. Byli tedy separováni od sebe a vždycky v době, kdy přišla doba kojení, což bývalo zhruba po 3 hodinách, tak striktně po 3 hodinách, tak sestřičky z novorozeneckého oddělení ta miminka vyndali z postýlek, dali na takový dlouhý vozík a rozvezli je po oddělení 6 nedělek, rozdali je maminkám a maminky nakojte. Pokud to miminko nemělo potřebu nebo spinkalo nebo bylo trošku línější, protože mělo třeba novorozeneckou žloutenku, tak se nenakojilo, pak po nějaké době ty dětské sestřičky a ta miminka zase se sbírala a odvezli je na oddělení novorozenců a pokud to miminko se probralo třeba po hodině a chtělo se najíst, tak už se neřešilo, že by se to miminko vzalo a doneslo té mamince. Nicméně to dítě se nakrmilo nějakou umělou mléčnou výživou a tímto způsobem se vlastně u těch maminek nerozvinulo kojení, nepodpořilo se kojení a ty matky pak teda odcházely právě už s tím dokrmem přímo z porodnice. Další, co podporuje kojení, jsou určitě předporodní kurzy. Tam ta maminka se učí, krom toho, jak se chovat během porodu a jak si ulevit, jak dýchat a podobně, tak se učí samozřejmě i takovou tu péči po porodu o tom miminko. Většinou se učí polohy pro kojení, učí se tedy, jakými způsoby podporovat kojení, jak si ho udržet. Baby Friendly Hospital je taková značka, která se dává nemocnicím, které se snaží v maximální míře podporovat kojení, podporovat rozvoj kojení a to je třeba i fakultní nemocnice zde v Hradci Králové. Další potom, co je takovou podporou, je to, že nedáváme dudlíky. Já se tedy přimlouvám za vaše miminka, potenciální budoucí, kde ještě nemáte. Nedávejte jim ty dudlíky, obzvlášť ne v té první, takhle v tom prvním období těsně po porodu. To miminko, pokud dostane dudlík, tak ono pak může mít takovej trošičku zmatek v hlavě, protože oni jak ještě nemají to kojení úplně zažité, tak ten dudlík je mate. No totiž, když má v pusince dudlík, tak ta pusinka je, jazyček je trošičku jinak uložen, než potom při kojení. A při kojení ten jazyček je do žlábku stočený, bradavka směřuje k hornímu patru, rtíky toho děťátka jsou vlastně ohrnuté ven a to právě od toho dudlíku není. A ty děti pak jsou fakt zmatené a nevědí, co si s tím prsem pak třeba počít. Navíc z prsní žlázy to mléko neteče většinou, úplně samo, takže to dítě musí sát, takže a to je trošičku namáhavější, takže opravdu snažte se dudlíčky, když už tak až později, kdy to dítě už tak jako to kojení má, jako je ostřílený kojenec a už ví, co si má počít, jak se to dělá. Pro děti maminek, které nemají mateřské mléko nebo ho mají málo, existují banky mateřského mléka. Ty banky mateřského mléka jsou většinou součástí nějakých novorozeneckých oddělení a vlastně to mléko se získává od maminek dárkyň, které mají sami kojence do 6 měsíců věku života a mají nadbytek mateřského mléka. Tyto ženy ale podléhají relativně přísným výběrovým kritériím, musí být naprosto zdravé, odebírá se jim celý panel
vlastně na různé choroby a musí dodržovat relativně přísná hygienická opatření, takže spousta maminek to vlastně to dárcovství vzdá. Pokud nevzdá, tak tím jejich mlékem jsou krmeny právě děti třeba maminek, které jsou po císařském řezu, což je sekcio Cezarea, ta zkratka SC. To tam je to o tom, že ten nástup té laktace je opožděný, o tom jsem už hovořila, nebo třeba toto mléko mohou dostávat miminka, maminek, které z nějakého důvodu musí užívat krátkodobě léky, které se úplně neslučují s kojením a proto miminko by mohly být nebezpečné. Nyní se dostáváme k období, kdy jsme na ukončeném 6. měsíci a budeme zavádět příkrmy. Tomu období se začíná říkat období komplementární výživy a je to o tom, že tomu kojenci začínáme pomaloučku podávat jinou stravu a snažíme se ho převést postupně z kojení na smíšenou stravu a na klasickou stravu, kterou jíme my. Je důležité zmínit, že ty příkrmy se podávají od ukončeného 6. měsíce. A to v případě, že kojenec je plně kojený, prospívá a nevykazuje známky nedostatku. Pokud z nějakého důvodu to nesplňuje, tak je možné začít podávat příkrmy od ukončeného 4. měsíce. Takže je důležité zmínit, že ty příkrmy by se neměly dávat před ukončeným 4. měsícem, ale také ne později než po ukončeném 6. měsíci. Je to proto, že po tom 6. měsíci to dítě potřebuje už podstatně více stravy a více podnětů a samotné mateřské mléko by už úplně nemuselo vyhovovat jeho aktuálním požadavkům. Důležité ale je, že s tím zaváděním těch příkrmů ta maminka dále kojí, to znamená dále ho chrání svými imunoglobulíny před jakými různými nešvary, které můžou nastat právě při zavádění toho příkrmu. Další, co je důležité zmínit, je, že do ukončeného 12. měsíce se strava dítěti nesmí přisolovat, je to právě kvůli ledvinám. Stačí pouze ten obsah soli, který je v těch potravinách, které to děťátko dostává a není potřeba již další, není potřeba, nemělo by se, nesmí se dále přisolovat. Co se přidává tedy jako první? Začíná se podávat dávka, která by měla pomaloučku nahrazovat kojení v době oběda a tím se tomu dítěti i snažíme udělat jakýsi režim, že nějaká snídaně, je svačina, je oběd, je svačina a dále je večeře. Začíná se obědem, je to z čistě praktických důvodů, protože k obědu většina z nás nejí nic sladkého, jíme zeleninu, případně maso. A maso a zelenina asi nebudou sladké, takže jako první začíná se tímto, protože pokud bychom začali ovocem, tak ovoce je přirozeně sladké a to děťátko si zvykne rychleji na sladké a pak by tu zeleninu, která bude taková neslaná, nemastná, nechtělo jíst. Ta zelenina se podává tak, že se přidává s několika denním odstupem jeden druh zeleniny za druhým. Začíná se zpravidla mrkví, protože ona je taková jakoby nejméně dělá problémy. Ta mrkev se uvaří a 4 dny to dítě dostává, 3-4 dny dostává tu uvařenou a rozmixovanou mrkev. Nutno je dodat, že v úvodu zavádění příkrmu není cílem to miminko nafutrovat celou miskou mrkve a už ho nedokojit. To dítě si musí zvykat na spoustu nových podnětů, zvyká si na jinou konzistenci, zvyká si na jinou chuť, ta mrkev bude chutnat trošičku jinak, než mu chutnalo mateřské mléko a zvyká si také na způsob podávání, to znamená přes lžičku. Takže se může stát, že některá miminka jaksi vytrvalé vzdorují a tu zeleninu nechtějí. Tam pak je ale potřeba opravdu obrnit se opět trpělivostí a vydržet a ono se to tak jakože podá. Maminka vždycky vyhraje.
K té mrkvi potom tedy se přidává s odstupem 3 až 4 dnů, pokud není žádný problém, uvařený brambor, opět se rozmixuje a opět 3-4 dny se podává směs brambor mrkev. Pokud není žádný projev nějaké intolerance, může se přidat další typ zeleniny. Záleží, jestli to je brokolice, květák, petržel, hrášek a tak dále. Kdy je ale důležité tedy jedno po druhém, takže nepřidat úplně všechno, ale postupovat stejně jako u té mrkve a u toho bramboru. To miminko tedy sní zpočátku 1, 3, 5 lžiček a následuje tedy dokojení. Postupně, jak to dítě si zvyká, tak se zvyšuje ta dávka toho příkrmu a posléze pak už dopití mateřským mlékem není důležité. Co je ale důležité, tak už v tomto období tedy začít podávat další tekutiny. Zmiňovala jsem na začátku. V tomto období právě už je potřeba ty tekutiny doplňovat. Je to o tom, že ty tekutiny z mateřského mléka by úplně už pak jako nestačily. K pití těm dětem se ideálně podává převařená neperlivá kojenecká voda nebo dětské čaje. Ty dětské čaje ale musí být opravdu příslušné tomu konkrétnímu věku toho dítěte. Mohou být buď sáčkové, pak je samozřejmě nepřislazujeme, nebo jsou granulované, ty už nějaký cukr obsahují, takže je na zvážení maminky, jestli a co tomu děťátku dá. Každopádně přednost mají ty čaje neslazené. Koncentrované ovocné šťávy nejsou vhodné, je to o tom, že jsou zase opět velice sladké. A další věc je, že vlastně jsou vysoce energeticky náročné, takže nejsou vhodné pro takto malé dítě. Říkala jsem tedy, že je nutné to nevzdat, takže některé maminky, když to děťátko to vytrvale odmítá, tak ztratí trpělivost a tomu děťátku ten zeleninový příkrm přisladí. Není to vhodné, protože pak posléze v dalších věkových obdobích, ať je to batolem, předškolák, mají problém, protože pak už mu tu zeleninu přisladovat nebudou a to dítě to vytrvale odmítá, protože si zvyklo, že prostě toto chutná sladce a teď to najednou sladké není. Takže opravdu nesladit, obrnit se trpělivostí a nevzdat to. Přibližně po 14 dnech od započetí podávání zeleninového příkrmu se do té zeleninové směsi přidává maso, 6x týdně maso a 1 týdně polovička vaječného žloutku. Je to o tom, že bílek obsahuje veliké množství bílkovin a není optimální opět zatěžovat ledviny a tedy není optimální těm dětem ten bílek dávat ještě právě ve zvýšené míře v této podobě. Ono bohatě stačí ten bílek, který to dítě má z toho ostatního v tom ostatním jídelníčku, ty bílkoviny. To maso se dává tady 6x týdně, bývají to celkem relativně malá množství, okolo 20 gramů, postupně se navyšuje na 30 gramů zhruba. Z těch mas je nejideálnější začít nějakým drůbežím masem, ať už to je kuřecí nebo krůtí, potom posléze přejít na červená masa, a to je teda telecí, hovězí, libové, vepřové a případně tedy potom další, jako je králík a podobně. Do tohoto příkrmu zeleninového nebo maso zeleninového je vhodné dodat 0,5 až 2 lžičky kvalitního rostlinného oleje a to rostlinného oleje typu třeba extra virgin panenský olej, olivový a nebo kvalitní řepkový olej, ten je asi úplně nejlepší. Jde o to, že ten olivový olej má určité jiné senzorické vlastnosti a mohou ty vlastnosti změnit trošku jaksi vůni a chuť toho pokrmu a ty miminka by to úplně nemuseli akceptovat. Nevhodný je rozhodně kokosový olej nebo kokosový tuk. Od ukončeného 7. měsíce se počínají podávat ovocné příkrmy. Ty ovocné příkrmy, tam je stejný postup jako u zeleniny, to znamená, že se nedoslazují, pouze se počítá s tou přirozenou sladkostí toho ovoce
a zavádění těch jednotlivých druhů ovoce je podobné jako u zeleniny, to znamená, začíná se nějakým jedním ovocem, to se podává 3-4 dny, pokud se nevyskytne problém, tak se může vyzkoušet další druh ovoce. To ovoce vlastně nahrazuje zpočátku jednu svačinku, zpravidla teda tu odpolední, a jako používá se nejvhodnější, kromě banánů, další jiné ovoce, které je typické pro naše podnebné pásmo, takže jablka, hrušky, švestky, meruňky, broskve a podobně. Nevhodné jsou je ovoce, které je exotické, anebo zrníčkové, jako jsou jahody, maliny, ostružiny, černý rybíz, červený rybíz. Je to o tom, že ta zrníčka mohou dělat problém tomu dítěti, takže pokud bych chtěla třeba maliny, tak určitě udělat z nich nějaké pyré a propasírovat to. Jahody bych asi úplně nepasírovala, ale určitě nějak jako povařit lehce, aby nějaké to pyré z toho vzniklo. Postupně se přidávají večer mléčné a nemléčné kaše. Ta nemléčná kaše je tedy určena k tomu, že se tady je chyba v té prezentaci. Nemléčná kaše k přípravě potřebuje nějaké vhodné kojenecké mléko, jako je třeba Sunar nebo Nutrilon, a nebo mateřské mléko. Ta mléčná kaše už mléko obsahuje a k tomu se používá převařená kojenecká voda. Není vhodné pro tu nemléčnou kaši používat klasické kravské mléko, protože to kravské mléko právě je zatěžující, není prostě úplně vhodné. To miminko má problémy, to klasické kravské mléko v této podobě trávit. Ty příkrmy, ty kaše mohou být bezlepkové, anebo tedy s obsahem lepku. Ty bezlepkové jsou rýžové a kukuřičné, ty s obsahem lepku pak mohou být ovesné nebo krupičné kaše. Co tedy kojenec do konce jednoho roku nesmí dostat? Nesmí dostat slané potraviny a nesmí se solit. Nemělo by dostat to děťátko potraviny s vysokým obsahem bílkovin, jako je třeba tedy ten vaječný bílek. Nemělo by dostat třeba tvarohy a podobně, právě protože tam je veliké množství bílkovin. A samozřejmostí jsou samozřejmě uzeniny, smažená jídla, tavené sýry a sladkosti. Ty uzeniny, určitě nutriční doporučení pediatrů se nestavuje pouze ke konci prvního roku, ale ještě i dále. Takže já se přimlouvám, opravdu vydržte a uzeniny těm dětem do 3 let nepodávejte. O nic to děťátko neochudíte, pokud mu ty uzeniny opravdu nedáte. Smažená jídla jsou samozřejmostí, nicméně ne všechny matky to dodržují, stačí zajít do nějakého fast foodu a nebo jít okolo a porozhlédnout se, když vidíte miminko na kočáře, které je rádo, že stěží sedí a v ruce drží až žmoulá v pusince hranolku, tak je to opravdu asi neúplně ideální. Ta potrava u toho miminka na konci jednoho roku už nemusí být úplně mixovaná, protože děťátko už začíná mít zoubky, takže určitě je vhodné mu potravu chystat na drobné kousky, samozřejmě s ohledem na to, aby to děťátko to nevdechlo, a to dítě už často jí právě na konci roku žičkou. To znamená, ono sice jí, ale okolo něho je nepořádek, nicméně je potřeba, aby to děťátko zažívalo právě ten zážitek, aby se učilo postupně s tou lžící žičkou zacházet. Zase maminka se musí trošičku jakoby trošku obrnit trpělivostí, protože kromě potravy v dítěti bude i potrava všude možně okolo. Takže je potřeba tedy vůči tomuto se obrnit. Pokud ta matka to dítě krmí sama jenom proto, aby všechno zůstalo čisté za každé situace, tak to dítě se nenaučí tyto zásady stolování a pak je problém v dalším věkovém období právě třeba ve školce. Třeba postupně se učí to dítě s vidličkou a s nožem, a pokud mu chybí
ta dovednost to lžící, tak je to prostě problém. Kojenec starý jeden rok už pomalu sám tedy snídá, svačí, má odpolední a dopolední svačinku, obědva a večeří a v mezičasech se tedy může takovýto kojeneček kojit. Co se týká zavádění lepku do příkrmu, tak v současnosti se to děje v takzvaném imunologickém okně. To imunologické okno je v období od ukončeného 4. měsíce do ukončeného 7. měsíce věku života dítěte. Zase platí, že by ten lepek neměl být podáván nebo potraviny s obsahem lepku před ukončeným 4. měsícem. Tam by to tomu děťátku mohlo uškodit. A nemělo by se podávat ani po ukončeném 7. měsíci. Tam totiž není k tomu indikace, že by to prospívalo třeba vůči nějakým intolerancím lepku. To takhle dříve nebývalo. Vy, co máte starší děti, tak si možná pamatujete, že se doporučovalo podávání lepku až někdy od 10. 12. měsíce. Jde o to, že názory dětských gastroenterologů a pediatrů se postupně vyvíjely a měnily. Takže ještě před nějakými 18-15 lety bylo běžné, že se doporučovalo lepek zařadit až co nejdéle to půjde, na nějakém tom 10. a úplně ideálně na 12. měsíci, právě proto, aby se zabránilo nějaké iritaci tenkého střeva a případnému vyvolání nějaké nesnášenlivosti lepku. Nicméně výzkumy nepotvrdily, že by to mělo nějaký význam právě protektivní. Takže ba naopak, že čím dříve se to zařadí ten lepek, tak tím jakoby lépe pak se může s případným nějakým problémem začít něco dělat. To znamená tedy, že se došlo k tomu, že lepek ano, ale nejlépe v tom imunologickém okně, to znamená na ukončeném 4. měsíci až do ukončeného 7. měsíce, ale zároveň s tím ta maminka by měla kojit. A to je celkem dost důležitá podmínka, protože právě tím kojením předává tomu dítěti různé imunoglobulíny, které mají protektivní charakter právě pro navznik, proti vzniku právě nějaké třeba té nesnášenlivosti nebo té intolerance. Jak tedy vypadá, když bychom vám to shrnuli, jak vypadá zařazování nemléčných příkrmů a do potravy dítěte? Tak jako první přichází zeleninový příkrm, poté přichází maso zeleninový příkrm nebo vaječno zeleninový, dále potom ovocný příkrm, dále potom cereální a úplně nakonec tedy nějaký ten ovocno-mléčný. To znamená, že to tomu dítětku se začne nahrazovat i dopolední svačinka, někdy okolo toho 8. měsíce a tam je možné podat k ovoci i nějaký třeba jogurt. Ten jogurt je vhodný takový, který je polotučný nebo plnotučný a rozhodně bílý jogurt, ne jogurty s nějakou příchutí, přívůní, to vhodné není a je tedy potřeba to smíchat s tím ovocem. Ještě jednou opravuji ten cereální příkrm, na slajdu je chyba, cereální příkrm, ty kaše jsou mléčné a nemléčné. Nemléčné kaše se musí připravit s dodáním nějakého mléka a to mléka buď vhodného kojeneckého a nebo mléka mateřského, není vhodné kravské. A ty mléčné kaše, tam pro přípravu stačí už pouze převařená kojenecká voda. Já vám děkuji za pozornost.